Max, jsi spokojený s tím cheaterem? No, nevím ještě. Jako čekal jsem, že to bude horší. Driver, crank it. Affirmative. Gunner, scan for targets. Affirmative. Loader, ready up. Up! Driver, move out. Tak pusím si tam do rozku, tam tabličku. Cože? Tak vůbec nevím, co tady mám dělat v tom. Tak nějak ne. To je strašně pomalý. Ty vole, mě prostřelí, vole, 64, ty vole. Jako neměl. To napravo, no. Ty vole, co to bylo do píči? Ale trefil. Já někam půjde do země, mi to líto. Oh. Ten Fox ještě někde? Tady u mě, ty vole. A? To se někam do píči, ty vás se z toho omrdám, ale. Ty vole, mě taky do země, ty vole. Pačí, ty vole. Asi nedoženu, chodze. Ježiš, ještě nestřílí rakety, sráču. Ty vole, to než se od někud vymotá, tak nás to první mušky. No pen. No pen, ze spora, vole. Jenom po něm, po zmrdovi. Počkej, vy jste dokázali mě prostřít do Leoparda? No, dvakrát za sebou. No. Ať kam mu nám pohledu.�
To zacuval. Zabiť ten agent. Jedu, jo? Pojď tak. No, jo, jedu. Vanu. Právě. Vole! Tefa. Myslím, že ten vršek jsme tady docela slušně pořešili. No. No, všel ten Chief ten OP, nerf now. Tam psal někdo nebo co? Já to napíšu. Je hrozně OP, ty vole. Akorát, vole, fakt ten střeli, no, vole, mohl by mít větší, o trošičku větší alfu. Alfa mi nevadí, ale ten Nerlou, to je strašný zajímavý alfa, jakou to má. Jakože by z toho udělali něco podobného, jako byl ten, jo. Jako byl, ty, jak se jmenoval, ty, ten těžký. Ty tu, devítka.